Zdravím, tady Horáčik. Dneska byste si mohli zahrát chvíli Voty. A trochu nastřelil nějaký ten kill. Zlepšit si skóre. My zakopneme s Martiny. No, to nemusí být těžké. No se schováme. Jdem dozadu. Do toho! No, to je taky místečko. Řekněme to, aby byl přijít od 7. Zabijte ho někdo, není spotné. Prosím. Prosím. Děkuju. Výhodná. Jo, děkuju. Už spotlej, takže se rychle hýbat. Doufat, že mě nedostanou. Zpátky. Můžeme vystřelit zbytečně, ale stále. Dobře, takže jediná nevýhoda je to, že Artina už o nás ví. Takže bych si měl případně vystřelit na pohnout, tak stanu. To nějak. První objekt Black Price, vidy. Zkusíme. To je vedle. To si pohne kousek. Tak. Kdyka nevystřelujeme. Ten Black Price měl hodně velký štěstí, že zrovna ta Artina byla pěkně levá. Tak je tady. Další Black Price. Můžeme zastřelit. No, nemá dostřelit, ne? Jde za 69, se mě nevyplašil. Škoda nemusela vyplašit. No, ale... No, to nemá smysl. Ten backpress nemá smysl. Nedostřelím. Nevyjde úplně na prd. Tak. Přesně záhadně posunuli. Takže ať vystřelím, si to asi úplně nekde. Je to mi chumel. Co nevědu. Tak. Takže... Taky teď ten chumel, to by bylo dobré. Nikdy se chumel, ale... Když to stál, tak to musí nic. Počkej, já to stěžuji to chytlo hůř. Směrný hýb někomu hodit.
No. Au. To bude bolet. Nice. Nový. Můžeme vyplat. Jak říct? Můžeme to nachystávat do střelu. Ale... A teď se vystřelí a vyžírat ho. Myslím. A. Je po nich. Najděte další cíl. No tady, to věc. To i sučko. Sučko. Nebo jesko. Sučko. Jesko. Sučko. Je sučko jasné kill, pokud já samozřejmě strefím. Ale zase to... Ne. No, především asi zachránit, nebo ne. Víčko, tak. A mám tě. Ty ho nestihl vystřelit, viděli jste to? Ajajaj. To asi nestihl nabít. Nice. I toto. Tak to nechám. Je 50. Tak tady se s ním mohla poradit. Takže já už asi ne. Tak ne. Musím si to mít tam. Jít. Ty britské ty jsou strašně přesně, to jsem slyšel. Bude tam, nebude tam, mám si počkat, nemám si počkat, nebudu čekat. Wow. Nepřátelské vozidlo zničeno. No štěstí. Tak neboj, to se povedlo. Nic nepaničil. Jsem to nejel. Už to neprověřil. To je mi zrostlý prachy. A jo. Vím, sam nadávám na to, že někteří hráči používají gold náboje. Určitě víte, že tady mám taky, ale používám je opravdu jenom v nutných případech, kdy to fakt jakože hoří hodně, doslova. Tak je prostě nabiju, ale jinak samozřejmě držím se standardních průběhů, i když teda hodně lidí tvrdí, že CS stovka bez klasických si bez gold nábojů neobejde s tím dělem, který má menší penetraci, což má, než to dělo, který má mouse. Ale... nevím. Snažím se co nejvíc těm gold střelám vyhýbat, protože to prostě tak už není o ničem ta hra. Jenom prostě o tom dřív vystřelí. Když to zakempuju, už neměl. Nic nevěděl, nevěděl.
Jinak držel pozicích, stejně vlastně máme bránit, tak by tam agresivně jel. Jen když bránili, tak prostě tak hrozně nebude. Jdem bránit. Když jsem se bál té F-stovky opravdu hodně, protože ten důvod, co dá, je opravdu slušný. Ale teďka si teda vyzbrojím toho britského desítkového stíhače. To jméno si fakt napamatuju FVB, nebo nevím. Tak ten jsem viděl, že dal snad 1250 dní, nebo kolik. Což je opravdu moc. Nabíje dlouho, ale myslím si, že nenabíje o moc víc já. Tanzer. No možná se teda není na té pravé straně. Ještě na levou stranu docela chvíli. To dostal. Tak 7 minut to musíme udechovat. Aj. To mohl být do... Artina nevím, to bylo moc malý. No. Já zkusím to přišel. To možná dělám bez libat určitě ne. No kopci nebo to nevím. Musím vysadit binokulárky. To je tady. To je jenom spotter. Co to je? Bročí boje. A nich sklohá. Bročí boje více. Co to je to? Může bolet. Jo, může to bolet už taky bude. Musím to stáhnout. Můžu to městku. Jdu out of range. To je dost. Aha. Já jdou po mně. Nebo taky ne. No ne, to mě nebavitý kempy dostat, jak dojde, že můžem A. Začne, vidí? Jo, teď začne. Musím asi stáhnout. Když to nesli na střelnici. To stáhnu, ale se v koridor budu dál defovat. Asi to znemožní. Au. God, že si tak síčel. Navárat ty hráče. Dostali to. No, pak hrát ty hráči, co střílí těma goldama. Čím to tak je? Zvědavě na to poschytám. Bylo to? No. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Au. No tak to máš ten někdo. Aha, 2 kusy. Já si moc lidí nepomůže. Neprorazil. Ale jsem podstřelil, no to snad ne. Jsem střelil, mě podstřelil ten, tak to má nasrát.
Jo. Jo. Je se střelil explozivního nábojama, ne? Co to je? Zabili nám řidiče. Jo, tak Zastoupíme ho, teď ale nebude to nic moc. už to opravdu bylo cítit. Kdybych si to vezme tak dává. Asi byl řidič. No, 3 explozivníma, nebo nevím. Mě říkají, že mě může pokaždý prostřelit. To je to tam takovou slabinu. Odrazila se. Ale Periskop je to poškozený. tohle je na sranda, ale. To ne. Tak necháme to střílet, ne? Jeden z našich vázů je poškozen. Dostali to. Tak to ještě nezdá se hamáte. Už by měl pozdravit Elmex. Elmex nejede pozdravit. Už se broulela já. Těžký zásah. Už to pozdravím. Ale nic se mu neudělal. Tady musím chodit. Rychle. Ne! A to říky. Ne? Vyřadili jsme je. To nejste. Vidím to na něho. Ale to je 4 mohl rodinat, ale měl být default. To je pěkně lidí. Když vyjedu, tak dostanu. Já to nevidím. Je to. Spot. Taky teď kašlu, měl dívat 1 minuta. Je po nich. Najdi nám další cíl. Ty vole, to je moc dobré. Zasáhli nám pás. Tak, teďka budu potřeba posadit udepovat. No, a je to. GG, vyhraje naše. Bych ho měl zabít. Sám bych tam umřel. Nepotřebuji tolik kill. Stačí ty 2, co mám. Tak GG. No. Teď se dovázet do obránce, no perfektní. Do lidí. Se potenciálně poškozený. No, 10 000. Slušně. Ještě to zámíme s kometem. Tak si dám ještě jednu bitvu a... Tady naši už toho nechám. Přepadne večer si ještě zahraju. Si otevřu okno. Stejně začíná zase pěkně topit.
To je pro ty britský stíhače, teda střední tanky. Mně připadá, že je hodně dobrý město, myslím, že město je to Vyrážíme! ten tank má docela jde. Jsou rychlé obraty. Takže to trápí v tom městě. Teď už tam není za moc věcí se schovat. Tanky tady město může dnes. Když ukempujem. No, je vlastně to bych to nemohl není. To nenadám. Takže nás si neprosám. Já to čekal se jedno. Už jsem viděl tam tu nějaký tunelový bitvy, ty hříši, kdy třeba jsem teďka měl Britové proti Rusku, Amerika proti Francii, což je docela nevybalancovaný. Už tam je několik, třeba 6x to AMX, 50 100 neberte, takže každý má z toho 5 nábojů. 5x6, 4 výstřely. A i když jeden dal 250 damage, 250x30. Což zase bude docela slušný damage. No tam je. Nevím, co taky bylo, samozřejmě. Má se určitě. To určitě může. Určitě. Já jsem tu nějaký damage. Trefa do černého! Tak to asi nejde. No, to je. No, už si řekl. Je, 25, náhodně čortě fakt zabil, ježišmarja. Dobrý. Jak to říct? Svědčilo vědět, že to bude provar, ale ne. Vezmu tam má kolem těch stromů. To nemůžu, to je jasný. Tak to. Střelej to někdo. Když se máme tak jako zpětně. No ne, můžu. Schovánou zase nespotně. No, zpětně. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Jeden z pásů je rozbitý. To bude bolet. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Projedeme dál. Že si to byla chyba. Já si ho určitě. Máme poškozený pás. Tak. Je. Tyhle výstřel jsem ještě přežil. No. Pomoc. Jeden. Se nechce. To tež 34 se z něj dělá. Obě, pokud bych to neteče. Já nevím kam. Počkej. Tady nejdu za mnou,
používal mod, který musíme hodit přes křáky, což bylo rozhodně lepší. Prostě nebylo teda bylo, že tam byla ukázaná penetrace, pancíř, takže se mi to ukazovalo, kde má slabiny, ale tak se můžeš to jenom hrát. To nepotřebuje. Ale pak tam bylo něco nového, že se nedá zaměřovat kolečkem, jako přibližovat. Tak se na to vykašlat, protože to strašně vadí jako všichni to jako... Střelu. Je pěkný kill. Nepřátelské vozidlo To zničeno. fakt byl kill. Tak je. Tak jo. Evičko. Tam byl jsme pomoct. Bude pěkně za kamenem. Já nevím. Tak, čekajte. Ne. Trefa do černého. No, dodělej, jo. Co to tady dělá? Co to tady dělá? Pomoc. Pomoc. Pomozte mi někde. Střela neprorazila. To tady nemá co dělat. Ne, kepujte. Kep. Onem. Nedělám moc času. Ty vole. Aha. Asi nevykepujem. Vozidlo zničeno. To je zjistovka. Aha, ta vlna. Bylo pěkný. Já jsem na něm předtím nebyl. No, teďka ta 8.11 měnili dost map. Tak, musíme teda posledně být s tím. Teďka šetřím na... to ne... 152? Ne. No, ne, to 8 výsu. No, to je ono. To jsou ty bitvy říši. Teďka to jakože docela není tak hrozný, ale... Podívejte se na nás. To máme 4x30, to máte 900 damage, 950 damage x4. Když budou spolu, tak to smaže tank na 2 na 3 rany. To je prostě tak trochu nevybalancovaný teď. No jenom trochu. No, dobře, trochu. Ale když tam jsou u těch Britů ty desítkový, jak jsem říkal, že to dalo 1250 damage, jsem viděl, že to dalo, tak jsem se díval, tak v betě tam byly myslím 5 nebo 6 u sebe. Jako vedle sebe. To už pak prostě nejde. 6x 1250. To je strašně moc. Nepojďte sem. To je všechno dneska. Na té mapě můžete upravovat toto, že tam nepřátelé mají víc možností se schovávat. To je teda slabé. Ale tady to tam měnilo. Kopec jsem dali snad, ne? Co asi? Kopec jak jsem dali. No, že pak jsem dali, já. Když se nedáte nádherně schovovat předtím. To bylo víc těžší. Tak se vypečím. Samozřejmě nekomplikoval. Tak, může vypět. Oni mají podle mě dost vyvážený poměr damage a pancíř. Třeba některé země, jako třeba Rusko, preferuje hlavně damage. Vlastně vysadci mají největší damage. No, jako prostě preferují víc damage než pancíř, tak mě to tak připadalo teda aspoň. Když to mají takový pěkně vybalancovaný. Mají i pancíř, i damage. Dostali to. Dobře. Vysypáte. Tak. Co je špatný místí tam? Opravdu špatný místí. Nevíme, co se děje. Zasáhli nám munici. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. To se nebudu opravovat, to na nás myslí. Pás
Čas je spravený, akce může pokračovat. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Tak si ještě máme jedno busto. To si ještě asi vezmu teda arty, no. Hrdina? S kometem? Ale. Ne, hlídku jsem dostal. Teďku jsem to nedostal. Fakt, že jo, hlídka. Slušný prachy. Jo, ještě chtěl peněz, jsem dostal předtím tam moc peněz, ne? 50 000. Aha, tak po 50 000 se mi asi daří ty bitvy. Dobrá, tak jdeme teda ještě jednu zákty, no. To necháme počkat, já si ještě ukázat to, co jsem myslel. No, tak asi to nestihl. Tak, nestihl. No, to je jedno. Uvarování 150, oni jsou hodně mobilní ty arty francouzské. A myslím, že jsou hodně přesný, a to si nejsou jistý, že se do něj hrál i teď německy, což je docela mohutný. Ale určitě mají menší damage, ale jsou opravdu rychlí. 40-50 za hodinu jedou, jsou opravdu moc mobilní. Proti tady tomu, tady se pohne. Čím bude to připravený k palbě? F7 tomu. F7. Takže to se nebude to nějak tak, aby někdo kde to zádo. Dobře, a to zajít to třeba. Pojďme se. Ty spotery. Tak dělá docela problémy. Mám rád spotery. Takže F7? Ne. F6? Ne, teď já připojím k palbě. Kurňa! Co blbej? Co to připojím k palbě? Ovládání, ne. Ovládání. Prvně negativní nahoru. Až na to. To chodí něco připojit k palbě. Teď chci dojít. Ale. To je do pásu. Když se snažím úplně tady přepočkat. Nezamířím. Když stát, možná to nebylo takové. Ale čtvrt. Bude se to jako nevodu. Jedna. A pokud jsem minut, tak určitě jenom o kousíček, protože KV4, než se určitě rozjel, tak by to muselo chvíli trvat. Když je trošku sem, přesně do motoru, tak jdeš nahoře. A čím budu říkat, tak nejvíc. No, říkali jsem, že se trefí. Jo, tak to pěkně dostala pěkně vsady. Ale jo, zásah. Dělá se mi pěkně. Taky nově udělaný ty střely. Když se odrazí, tak by to jenom zajíst skříně, když se odrazí a myslím, že by to mohlo trefit i tank za vámi, když se to povedlo. Tak blbě natočení stát, když si myslím stalo. Ale pár lidí mi to teda vyvracelo, že do mě borec vystřela se zrovna otočil věž tak, že ta střela se ode mě odrazila a trefil to tank za mnou a dal mi to teamkilla. Což jsem nikdy nepochopil. Pár lidí to tvrdilo, že to není možný. Nevím. Stalo se mi to, já jsem do něj nevystřelil. A... po easy crew asi nepůjdeme, nepůjdeme. To bylo těsné. No, na to, že jsem ho minul.
Tak to mě ještě si ho trefil, dal bych mu asi kritika. To by bylo po něm. No tak musí, ještě si trochu. Ale... To je god. No.